Dnes bude rozhovor s Armanem Tursunovem, což je vědec, který je až z dalekého Uzbekistánu. Jeho rodným jazykem je kazachština, který umí velice slušně i česky a zároveň i rusky nebo německy. Opravdu machr. Ale na co je ještě větší machr, je vysokoenergetické kosmické záření a s ním uděláme právě 3 rozhovory. První bude o tom, co to vlastně to kosmické záření je. To bude dneska. Další rozhovor, který vyjde o něco později, bude o tom, jakým způsobem si každý z vás může kosmické záření detekovat doma a proč je to skvělý projekt, který byste určitě měli dělat. Třetí rozhovor bude o teorii, kde by to vysokoenergetické záření mohlo vlastně vznikat. Kosmické záření hlavně to jsou hmotné částice, jako jsou protony a ionty atomu. A hlavní vlastnost je, že to jsou vysoce energetické částice, mnohem vyšší, než můžeme dosáhnout na Země jakýmkoliv experimentu. No. Takže oni pochází hlavně ze Slunce, ale ti, kteří mají nejvyšší energie, pochází z mezigalaktického prostoru a z vzdálené galaxie. Takže proč je to důležité to studovat? Protože nemůžeme dosáhnout takovou energii na Zemi pomocí žádného experimentu a proto ty kosmické záření nesou s sebou informace o procesech, o vysokoenergetických procesech, které nějakým jiným způsobem prostě nemůžeme prostudovat. Takže, jestli to dobře chápu, tak ve chvíli, kdybych já sestrojil větší urychlovač, než je v Ženevě, třeba 5krát větší, tak pořád bych se tomu nepřiblížil. Jo, potřeboval bych zbudovat urychlovač rozměrem 400 milionů kilometrů, aby si dosáhl takové energie. To je přibližně jako orbita Merkura. Tak už víme, co postavíme z Merkura. Postavíme si urychlovač z Merkura a... Na orbita Merkura. Ano. Jo. Tak jako víš co, postavíš věž z jedné strany Merkura, z druhé strany Merkura postavíš věž a ta věž bude obepínat celé Slunce. Jo, potřebuješ takové Tesla magnety na orbitě Merkura a nějakým způsobem tam udělat ten superconductor. Supravodič. Teďka, já si vzpomínám, před několika měsíci jsme spolu už natáčeli jeden díl a tam si mluvil o částici Oh my God, tedy o můj bože, o bože můj. A ta částice měla jakou energii? To je částice z energie 10 na 20 elektronvolt. My jsme astronomové, nemají rádi jouly, takže počítáme všechno v elektronvoltech. Je to prostě pro porovnání ten nejvyšší energie, které můžeme dosáhnout na LHC, jo, na tom hadronovém collideru v CERNu, je 10 na 13. A ta energie, která pochází z kosmického záření, je 10 na 20 nebo 10 na 21. Jo, takže je to na 7-8 řádů víc. To znamená, že na 10 milionkrát vyšší energie, než ta maximální energie, které teď můžeme dosáhnout na Zemi. To je dobré si uvědomit, ten rozdíl 13 a 21, to není jako 13 a 21 kilometrů nebo 13 a 21 kilo, ale je to o vlastně 13 a 21, to jsou řády, to znamená počet nul za tím číslíčkem, které je na začátku. A to je poměrně hodně velký rozdíl. Ten rozdíl je, jestli dobře počítám, 8 nul. To znamená, že to je jako rozdíl mezi, já nevím, tady tímhle s tím kamínkem a zemí, například. Jo? Asi. Třeba objemově. Ano. To znamená, že se bavíme o úplně jiných energiích, které jsou nepředstavitelně větší. Ano. Umíme představit tu energii. Například ta energie, nejvyšší energie kosmického záření dá se porovnat s tenisovým míčem, který letí s rychlostí 100 km za hodinu. To je prostě opravdu makroskopická energie, která je v mikroskopické částici. Jo, protože ten proton nebo ionty atomu, to je prostě miliardkrát menší než tenisový míč. A proto je to
Jako představit si, jak je velké atomové jádro, je pro běžného člověka v podstatě mimo veškerou jeho představivost. V dnešní době, kdy se všichni povídáme o virech, tak se mnoho lidí asi pokouší představit si virus, ale i virus je mimo naši představivost. Je tak malý, že ani nejlepším optickým teleskopem, nejlepším optickým mikroskopem bychom ho nemohli pozorovat, ale ten virus, pro něj je to ten atom ještě stejně, o stejný počet řádů přibližně menší. A potom, když už máme atom, tak atomové jádro je ještě o několik dalších řádů menší. To znamená, že kdyby ten atom, nebo to atomové jádro, kdybych si takhle koplul vesmírem a vrazilo by mi do skafandru, tak to neudělá dírku. Neudělá, ani nepocítíš, protože v tuto chvíli přes každý čtverečný centimetr našeho těla prochází několik částic z toho kosmického záření v podstatě. Ty elektrony, myonty a i jádra, jako jsou protony a atomové jádra. Takže my to necítíme. Hlavně proto, že máme atmosféru, která nás zachrání, protože když přiletí tato částica, ona rozbije na několik jiných částic, jo? A tyto částice pak přiletí do Země v vidu sprchy. Jo, to jsi řekl špatně. Sprchy, no to jsou sprchy těch časů. Sprchy, je to sprchy, jo. Je to sprcha. Teďka mě zajímá, jak to víme. Jo. Jak je, jako, kdo to změřil, nebo kdo to vypočetl, nebo kde se to bralo? Jo, to zajímavá otázka. Mimochodem, poprvé to bylo dokázané, že je to opravdu jde z kosmosu nebo z kosmického prostoru v experimentu, které udělali v Česku. Jo, takže oni poslali elektrometr na balonu, na atmosféru a to byl Viktor Hess, rakouský fyzik, který ukázal nebo objevil, že se vzdálenosti od Zemi ten počet těch nabitých částic roste. Prostě elektrometr ukazoval, že ten náboj roste. Čím dál byla ručička, když šli do luftu. Aha, a to se stalo v České republice, ale udělal to Rakušák. Jo, to je tak typické od těch Rakušáků. Jako, když si vezmeš Ernst Mach, jo, narodil se v Brně, ale samozřejmě Rakušák. Já nevím, prostě máme několik, jak se jmenuje ten astronom opavský? Johann Paliza, samozřejmě narodil se v Opavě, ale Rakušák, Mendel. že? Johann Georg Mendel, ale to není astronom prý. No, to nevadí. Teďka mě zajímá, když teda do atmosféry udeří tenisový míček, jak to můžeme změřit, jako jo? Jak je možné, že někdo změří, že zrovna, hele, teďka normálně letí tenisový míček a tamhle dopadl v Argentině. Jo, je to dobrá otázka, jo, proto máme různé modelování, takže jak to funguje? Když přiletí proton nebo iont, on padá na atmosféru, někdy řekněme 20 km od Země, a pak bude interagovat s částicemi, které jsou v atmosféře a rozpadne se na mnoho jiných částic a to bude vypadat jako sprcha. Jo, a na Zemi to bude prostě miliard jiných částic nebo druhotných částic, které budou mít taky vysokou energii, ale energie nebude tak vysoká jako u prvotní částice. Takže jestli máme nějaké detektory na Zemi, na velkou ploche, tak můžeme se zaměřit tu plochu, na které padá částice a můžeme jako zaměřit, jaký typy těch částic a kolik těch částic je. A z toho počtu můžeme říct, jaká byla energie prvotní částice. Takže nikdo nezměřil nějakým přístrojem přímo ten jeden proton nebo ten iont, ale počkal, jako co se stane a teďka si říkal, no, co by to mohlo způsobit, takový bordel. Jo. A zjistilo se, že to byl nějaký iont, který letěl jak tenisový míček. Tyto částice velmi vzácné, tak můžeme se očekávat částicu, která má energii 10 na 21 za 100 let na 1 čtverečný kilometr. Takže nebo musíme čekat velmi dlouho, anebo rozširovat ten plochu toho detektoru na Zemi.
Takže jestli dobře chápu, mám detektor například v Argentině nebo ve Spojených státech, který detekuje až ty sekundární částice a když ten detektor bude mít rozměr přibližně kilometr čtvereční, tak můžu očekávat jednou za 100 let, že to tam flákne. Přesně tak. Jo, ale když ten detektor bude třeba 100krát větší, tak když budu mít štěstí, tak třeba jednou za rok. Jestli budeš mít plochu 100krát větší, ano. Jo. Přesně tak. Jo. A jak velké jsou ty detektory? Jako, jaký je třeba největší? Největší v současné době je v Argentině, který se jmenuje Pieroger a má plochu 3000 čtverečních kilometrů. 3000 čtverečních kilometrů? Ano, a detektuje přibližně několik částic měsíčně, těch částic, které mají energii 10 na 19 elektronů. Mhm. Což je ale o 2 řády méně než měla ta... Než ten maximální, jo. Takže za rok možná 1, 2, tak těch nejvyšších energií, jestli oni mají štěstí. Takže přes 10 na 20 to nešlo? Oni mají nějaký detektor, protože ten experiment se začal v roce 2004, takže v současné době oni mají několik detekcí těch částic nejvyšší energie. Ale oh my god, furt ne. Oh my god je jedinečný událost, který byl detektován v 90. letech v Spojených státech na Fly Ice observatoři. A oni tak se jmenovali, protože je taková limita, která se jmenuje Greisen Zacepin Kuzmin, je takový špatný název, ale tento limit, která může mít částice s nejvyšší energií, které může dosáhnout do Země. A když částice letí s energií vyšší než 10 na 19 elektron-volt, ona se začíná interagovat s fotony kosmického reliktního záření. Jo? To je microwave background, který se jmenuje. Jo? A hned to začíná ztratit energii. Takže to bylo před 90. letech. Každý si myslel, že prostě tu maximální energii, kterou můžeme detektovat na Země, bude 10 na 19, nebo 5 na 10 na 19, nebo kolem toho. Ale pak byl ten experiment a když oni spočítali tu energii prvotní částice, našli, že to je 10 až na 2 řády víc. Prostě žádné vysvětlení tomu nenašli a dali tomu název O bože můj. Aha, dobře, takže teďka víme, jak se jmenuje, víme, že jsme ji objevili v Americe a snažíme se najít nějakou podobnou, abychom si ji pořádně prohlídli. Přesně tak. Jo, podobné částice už byly detektované potom. Ale slabší. Ne, taky podobné energie. Ale tato byla první, takže... Tato byla první nejvyšší, ano. Dobře, ty jsi mi řekl, že to kosmické záření pochází z mezigalaktického prostoru, ale to se asi jenom tak nevezme, prostě, že nějaká částice zrození, tak já fičím, jedem tam. to by přece jenom porušovalo třeba první Newtonův zákon, jakože částice se nemůže jenom tak sama od sebe rozhodnout, že se urychlí na nějakou vysokou energii. Kde se to bere? Je to dobrá otázka, jestli odpověděš na tuto otázku, asi dostaneš Nobelovku, protože nikdo ještě neví. Můj názor je, že si mimozemšťané postavili urychlovač o velikosti oběžné dráhy Merkura a střílí to směrem k nám. To může být. Teď můžeme spekulovat o čemkoliv, protože původ těchto částic ještě neznáme. Ale určitě existuje hodně teorií, jak může taková částice vzniknout. To jsou nějaké exotické scénáře, jestli nějaké existence nových částic, které ještě neznáme, nebo zrušení nějaké invariantnosti Lorenzové, to nějaké takové, nebo existence vyšší dimenze, anebo prostě oni mohou vzniknout kolem černých děr, v relativistických jetech a tak dále. To prostě hodně těch teorií, která dává vysvětlení, nebo snaží se vysvětlit, ale žádná z nich ještě nebyla potvrzena. A teď se zeptám, umíme mi změřit, třeba kdybychom postavili detektor ve vesmíru, kterým směrem ona letí, ta částice letí takhle, nebo takhle, nebo takhle? Víceméně můžeme, ano. Výborně, tak se podíváme, z kterého směru to letí, dalekohledem, černá díra, nebo mimozemšťani. Jo, ale ten prostorový úhel je velmi vysoký, to kolem 1 stupňu. Jo, takže přesně to říct
docela těžký. Jiná probléma, že tyto částice jsou nabité, to znamená, že oni budou pohybovat pod vlivem magnetického pole. Jo, a ten magnetické pole může změnit směr těch částic, takže ona může vzniknout někdy úplně v jiném místě a přiletět do Země, prostě kroužit to nějak, protože Země má docela silné magnetické pole a pak spadnout někdy v Antarktidě například. Prostě. To znamená, že to magnetické pole s tím clou má úplně tam a zpátky, ano. Zatímco gravitace tak jako lehoučko vychýlí. Přesně tak, ale díky Bohu, který neexistuje. A nebo ty částice vystřeluje Bůh? Můžu to říct? Můžeš. Jo. Ale díky Bohu, který neexistuje, ty částice z nejvyšší energie, oni budou letět přímo i bez, nebo vliv toho magnetického pole bude slabší než ty protičástice, které mají nižší energie. Jo? Takže víceméně můžeme říct, odkud to pochází, nebo jakým směrem to letí, ale je to není přesně. Není to tak, jako v pozorování astronomie, fotonové astronomie. Jo. Proč řešíme kosmické záření, to není jenom problém čistě teoretický, jako wow, lítají částice, pojďme to zkoumat, ale je i celkem praktický, protože, jak jistě určitě spousta z našich diváků ví, kosmické záření řešíme, když třeba letíme někam do vesmíru. V čem je jiné prostředí třeba na Zemi oproti Marsu, Merkuru, Měsíci a podobně z hlediska toho kosmického záření? Jo, na Zemi máme atmosféru a hlavně máme magnetické pole, které nás zachrání od toho záření. Ale i tak, když budeme zaměřovat ty částice, které detektujeme na Zemi, takže 90% bude pocházet ze Slunce a 10%, kolem 10% z kosmického prostoru. Takže u těch planet nebo objektů, které nemají atmosféru a magnetické pole, ten procent bude vyšší, ještě vyšší. Jo? Takže, ale hlavní problém ještě je v tom, že to kosmické záření může zničit elektroniku, která... Třeba na satelitu nějakou prostě, nějaký zlý proton přiletí a rozbije mi satelit. Jo. Ano. Jo, tenisák, kdybych udeřil tenisákem do toho? Jo. Ne. Jo. Něco podobné. Jo. Jo. A jiný vliv je na člověka, že všichni víme, že tato radiace, sluneční radiace vyzývá rakovinu. Jo. Takže podobným způsobem taky kosmické záření může vyzývat rakovinu. Takže... A tady jsme chráněni proti tomu Tady jsme víceméně chráněni, ano. Snad. Tady jsme snad chráněni proti rakovině z kosmického záření. Samozřejmě kuřáci to mají složitější. Ukažme si na ně. I tak umřeme, jo. Takže máme nějaké detektory. V Argentině je ten největší, ve Spojených státech jsou nějaké, kde ještě jsou. Slyšel jsem, že snad na Jižním pólu je detektor? Jo, to se jmenuje Ice Cube přímo v Antarktidě. Ice Cube? Jo, ale to je neutrinový, to je neutrinový detektor. Neutrinový? Ano, detektor neutrina, nebo detektor neutrina nejvyšších energií. Ale neutrina, ty se počítají do toho běžného kosmického záření? Jakože... To je taky část toho kosmického záření, ale neutrina mnohem lépe z jednoho hlediska, protože je to neutrální částice a ona může letět bez interakce. Ona neinteraguje žádným elektromagnetickým způsobem a může letět přes hmotu a přes vzdálené galaxie, což kosmické záření nemůže dělat. Jo? Ale problém je v tom, že je to těžké detektovat tyto částice, protože ona neinteraguje a prochází skrz Země. Jo, ale jestli dobře chápu, tak my v podstatě původ, odkud pochází neutrina, poměrně dobře máme zmapovaný. Jako víme, že to jsou nějaké supernovy, že to jsou jádra hvězd a podobně. Ano, ale ty nejvyšší energie mohou pocházet to mohou být druhotné částice od kosmického záření. Aha, takže jestli dobře chápu, když teda chci změřit, odkud to záření pochází a jako druhotným procesem tam vzniká to neutrino, tak já se můžu, tam přiletělo neutrino z toho směru. Tak kurník, tam třeba něco bude. Může být. Nějaká továrna.
továrna na neutrina. No. Jo, hlavní problém je v tom, že plocha těch detektorů i těch nejvyšších jsou docela malá. Takže musíme to nějak zvyšovat, ale to je to velmi drahé to udělat. Například ten Pierre Roger se stojí 50 milionů dolarů na konstrukci a každý rok ještě musíme na to platit, tak dále. A proto přišla myšlenka, jak to můžeme zvýšit tu plochu detektování a pomocí mobilních telefonů. Protože teď všechny moderní telefony nebo kamery těch našich moderních telefonů, smartfonů používají technologii CMOS. Je to prostě polovodič, který je primárně určen na detektování fotonů, ale dávají možnost pro detektování nabitých částic, jako jsou sekundární částice kosmického záření. Když nabitá částice letí skrz ten polovodič, on nechává tracky. Ale primárním cílem bylo to detektování fotonů, ale my můžeme to použít, tu vlastnost těch CMOS senzorů pro detektování nabitých částic a kosmického záření. Když se fyzik baví o tom, že fotografuje, tak neříká fotografuji, ale detekuji fotony. Protože jako v podstatě co jiného je kamera ve fotoaparátu nebo kamera, která nás tady snímá. To je detektor fotonů. My usměrníme fotony tak, aby dopadaly na ten detektor přibližně z těch směrů, který chceme. A v podstatě já, když fotografuju, tak vezmu detektor fotonů, namířím ho určitým směrem a čekám, co na něj dopadne a pak jsem třeba překvapený. A nebo když jsem skvělý fotograf, tak vím, co tam dopadne a jenom si to zaznamenám na paměťovou kartu. A teďka cílem je, jestli dobře chápu, aby tu aplikaci Credo používalo co největší množství lidí. Ty jsi se zmínil, že bys byl rád, kdyby tu aplikaci používali všichni lidi. Věř mi, je bez šance, že by to mělo víc než 1% lidí, jo? Ne. Ne, pokud to bude i menší procent, tak budeme rádi. V současné době máme kolem 10 000 používatelů toho apky a naším cílem je 1 milion. Tak prvním cílem. Jo, a pak uvidíme, to je méně než 1% populace světa. Základem je, že v tuto chvíli ještě se nestala ta aplikace nějakou virální, ještě to není jakoby nějak rozšířené, ale toto video, které v tuto chvíli natáčíme proto, aby se to virální stalo. Takže prosíme všechny žáky, učitele středních škol, základních škol, nainstalujte si to na svůj mobil a zkuste detekovat nějaké myony a elektrony. Je to docela jednoduché používat tuto apku, stačí to nainstalovat, pokud máte Android telefon, a nad iPhone ještě pracujeme, takže stačí to nainstalovat a přikryt kameru, třeba nějakou kreditní kartou a pustit ten experiment. Jo, a apka je bohužel jenom v angličtině v současné době, ale myslím, že většina odběratelů toho kanálu umí anglicky. Co umíte anglicky? Sip zpátky. No musíme pochválit lidi, že? Ne, nemusíme. Uč se. Ty taky. A ty tež. Takže ten experiment, ať si to zrekapituluju, on v noci, nebo prostě když ho mám zaplý, to nemusí být v noci, to může být kdykoliv, ale musí být zakrytá čočka fotoaparátu, tak se snaží hledat, kdy se objeví na tom čipu nějaká anomálie, a potom vyhodnotí, jestli ta anomálie je kosmické záření nebo není. Jo, takže přikryjeme foťák, jo, a pak začneme ten experiment a když tato částice nebo sekundární částice kosmického záření bude nějak detektována na mobilu, tento snímek bude se posílán do našeho serveru, kde bude to rozpracováno a spolu se snímkem bude informace o místě a poloze taky poslané, protože pro nás je důležité, aby tyto snímky těch kosmického záření, těch sekundárních částic byly synchronizovány, aby jsme věděli, v jaké poloze a v jaký čas a kolik těchto částic bylo detektováno. No, proč bych to měl dělat? Co mi je do vašich detektorů, jako? Co abych z toho měl? To je dobrá otázka. První je, vy hodně pomáháte vědě
A můžete stát vědcem taky, protože je to experiment, který běží u vás v mobilu. A když pomůžete nám, můžete stát i spoluautorem toho článku, který vyjde v konci toho experimentu. Jo? To je první důvod. Druhý důvod, možná to bude výhodné i pro učitele fyziky, kteří mohou pomocí toho jednoduchého experimentu ukázat svým studentům, co je ta částice vůbec je, co to je kosmické záření, jaké jsou energie a tak dále. Prostě, jo. Takže to se jmenuje Citizen Science. Jo, tak, občanská věda. Jo, takže je to taková občanská věda. Máme občanskou nauku a občanskou vědu. Občanská věda, když je to na univerzitě. Ale dobře, takže chápu to správně, že prostě dceruška 6letá, mám, já chci mobil, mami, já chci mobil! Prostě nějaké rozežrané děcko, pak mu prostě učitelka řekne, tak a nainstaluj si tam Credo. A teďka uběhnou třeba 2 roky, někdo něco vyzkoumá a pak ta rozežraná holčička, která prostě si vydindala mobil od mamky, může být potom v Nature. No. Když ona požaduje o tom, že by chtěla stát spoluautorem, určitě, žádný problém. V současné době máme 10 000 používatelů a už bylo nadetektováno 4,5 milionu snímků těch druhotných částic. Aha, tak to je bomba. To je úplně bomba. Ale samozřejmě teda chápu správně, že to chceme zase o několik řádů zvýšit. Tady tohle. Ano. Tak to je bezvadný. To znamená, že pokud se chci podílet i třeba já, anebo vy na výzkumu kosmického záření, v tuto chvíli není potřeba dělat nic složitějšího, než nainstalovat si apku a třeba přes noc, protože jsem pochopil, že ta apka asi žere docela energie. Hodně. Žere docela energie, to znamená přes noc, když nabíjím mobil, zakrýt čočku fotoaparátu, stejně předpokládám, že přes noc si selfiečka nefotíte a s tím přikrytým fotoaparátem, třeba ještě pod polštářem, ať tam fakt žádné fotony neprojdou, počkat, co se tam třeba do rána objeví. Možná bych ale neměl říkat, že to máte strkat pod polštář, protože samozřejmě ten mobil jednak když se nabíjí a jednak když pracuje procesor na plné pecky, tak se zahřívá, což není dobré pro baterii, která ráda začíná hořet a ležet v hořící posteli škodí zdraví. Víc informací můžete se najít na našem webu Credo Science. Vždycky chtěl tam to udělat, takže to budete někde tady. Super.